Ahoj, tady Eli a hrajeme Vovko Battle for Azeroth Beta. V minulé epizodě jsem si odskočil do Solitusu splnit nějaké úkoly pro Alianci. Ovšem, mnohem víc se mi to líbí tady. Takže objevilo se tady pár úkolů od poslední doby. Takže se podíváme. Vlastně chci to udělat, to nemůžu. Takže se podíváme, co je potřeba teď splnit. A to je úžasná hudba prostě. A tady je asi. Přízrak. Je tady opravdu hodně věcí v tom městě. Možná by pomohlo, kdybych se trošku pohrál s tímhletím. Čekat. Není ono? Ať se mi tady neukazuje tolik zbytečností. Tell me of your troubles. Sice nevím, jak je to teď normálně, ale vypadá to, že takhle by to asi mělo být. Ježiš. Počkat, to tomu nerozumím. To je nějaká pračka, nebo co to je? Počkat. Zdrží, přečtu tohle z toho. Aha. Ne, to není pračka, to je nějaký recyklátor. Scrapomatic. Aha. A co jsem se to dostalo? Jak nic nevidím, že bych něco dostal. Cannot be scrapped. Aha. Takže to je v podstatě. Aha. Can I help you? Off and away. Takže řekněme, že když tam vložím něco, co je mi tak nějak zbytečný, tak z toho dostanu. Tak to se mi líbí. To znamená vytvořený předměty, v podstatě všechno, co tady mám. Jako je pravda, že tohle jsou třeba. Nebudu tohle to řešit. Vlastně transmogrifikace už teď stejně funguje jinak. Můžu to kliknout pravým tlačítkem? Jo, můžu. Tohle to nejde. Tohle to jde. Tohle to je. Jo, to je plate, aha, nemůžu. Jo, tohle to mám, koukám až na další úrovni. To já na další úrovni, na vyšší úrovni a to je všechno. Tak uvidíme, co všechno z toho dostanu. A to je. Jo, aha, takže to trvá takhle. A dostávám z toho postupně suroviny. Kůži, nějaký vlákna, rudy, expulzum, to nevím co je, nylon dokonce. To se mi líbí, to je hezký. To se může rozhodně hodit. Ne mně, protože já profesi tady zkoumat nebudu. Rozhodně teda neplánuju. No, good day to you. To vypadá docela taky hezky tenhle ten obchodník. Roku. A to jo. Step closer and don't mumble. Tortolan, to je hezký. Tak jo, poslední, co mi tady ukazuje, nějaký lis. Nějaký seminář tady má. Akorát nevím přesně kde. Jo, tady je. Azerite Reforged, to neznám. Aha, zajímavý. To je kdo? Masters, Master of Fate. Aha. Tady nahoře nic není. Já bych se rád zahrál za Ethereala, nebo bych porád prozkoumal ten jejich svět. Ah, tady. Tady. Jo, ji máme. Jo, takže zase někomu máme něco dát, jako ty. A poslední úkol tady někde nahoře. Kurýr Geralt. Good day to you. Jo, se tím promluvím. Tak jo. Time for war. Aha.
Zrada. To nejde sakra přeskočit. Jo, jde to přeskočit. Tady je loď Aliance. A, tady máme Halforda. Your legend grows. Oh. Light be with you. Oh, dobrý. Oh, nová úroveň. The Alliance's greatest heroes. You will play a crucial role in achieving victory in this war. The Horde must not succeed in their goal of aligning with the Zandalari. To aid your efforts, you will have the full support of the Alliance's finest soldiers. Oh. The 7th Legion, under the leadership of High Commander. Takže já budu velet 7. legii. To je slušný. Honor to work with you, champion. A tady máme Anduina. Subtle approach. Master Matthias Shaw and his SI7 operatives are at your disposal. Champion. My duties demand that I return to Stormwind, but I look forward to hearing of your progress. I am confident that this campaign is in the right hands. Good luck to you all. Safe travels, my king. Light be with you, King Rin. Kapitán Schwader. Well then, no time like the present to get underway. We have an operative ready to undertake an important mission. Oh, to celé z lidí. Mise, já chci... Ahle, Aleria. We each walk a line. Choose yours. It's Shaw. A Shaw. Matthias Shaw. Yeah, it's Shaw. Ah, Falstad. Ty jo. Tady je hodně známých tváří. A council of three hammers requires me present. But I'd rather be riding me Griffin. A první následovník. We fight in the shadows. Tak jo. Look to the tak jo, teď se konečně podíváme na to, jak se pracuje s tady s misemi. A ještě tady máme Halforda. Teď se mi nabídne sám. Aha, tak ne. No. Takže počkat, to si musím trochu rozmyslet. Mám tady dvě věci. Zandalar, to vypadá jak? Jo, to zasekává hru. Jasně, takže... Jo. Tady si mám vybrat, kde se vylodím na Zandalaru a tady tohle jsou předpokládám standardní mise tady. Takže můžu něco... Třeba se podívat... Jo. Tak když udělám tohleto. Jo, aha, to je... Ne? To má být co? Jsem se trošku zmaten. To je asi prostě, co ještě můžu dělat za úkoly. Jo, jasně. To je prostě, kam se dál vydám. Asi. Tak jo, ale zajímalo by mě, co teda Voldun Nazmir z Ludazar. Když udělám tohleto. Když dám accept. Aha. Takže to funguje takhle. Podíváme se do Zuzazaru. No tak, myslel jsem, že budu plnit na kulty rasu, ale aspoň něco nového to... Nejspíš bude, tak uvidíme. Jak to funguje. By the might of the Alliance, our enemies see only defeat. Jaký je plán? Pardon. No jo. Dobře, takže se nám s někým to a tak. Všechno je mi jasný. Já jsem myslel, že budu mít zase nějaký počkat, nějaký následovníky. A tady tohle nemůžu počkat. A tady to je. Výborně, to jsem chtěl tohleto. Tady jenom mapa, co se dá dělat a tady mám ty konečně následovníky. Takže Falstad je první. Equipment. Jo, dobře. Je čas na první misi. Která bude trvat jak dlouho? 2 hodiny. Tak jo. Jo, super, díky. Nezní. Tak. Soldier,
By the light. Co mám dělat? The first strike belongs to us. A. Možná se, než se vydáme do Zuldazaru, ještě bych si chtěl prohlídnout ten kraj, co je tady, takže budu na to myslet, ale ještě asi nikam nepopluju. Samozřejmě mi je jasný, že se budu moct kdykoliv vrátit a pokračovat, ale ještě mě zajímá, co se mi tady ukáže. A. Jo. Farewell, friend. Tak jo, to bude asi taky hezky. Be careful out there, Talia. I don't trust those hooded sages one bit. I'll be fine, Cyrus. To je kam? Jo, to je ta mise. Besides, jo. I have the Alliance emissary by my side. Ale to by mě zajímalo, jak to vypadá ve Stormsongu. Normally, I'd offer you a ride on Galehart, but the Tide Sages only allow visitors by boat. Jenom loďky. Have anything ancient to trade? Urod. Tak jo, to byl jeden urod. Doufám, že se dostanu nějak. Chcete ještě pořádně ani neprohlídnout tady to město. Ale je to hodně to připomíná Booty Bay, tím jak je to různě naplácený na sebe všechno možný. Hele, ten se jmenuje... Ergo, tak se tyhle ty jmenujou. I know a fortune when I smell it. Sakra. No, třeba mi to jméno naskočí někdy. Něco jako Graml nebo tak nějak. Bych se dostal někam nahoru. Nejspíš to budu muset proběhnout tudy. A nebo si koupit loďku. A dobrý, aspoň tohoto... A to jsem neskočil zrovna dobrý místo. Hodně se mi to tady líbí. Ještě mě zajímalo, jak to bude vypadat. Hele, portály. Nevím proč, jo, je jich tam víc, koukám. Exodar, jo, takže to je nějaké místo. No, podíváme se, kam můžu po loďce. Protože je to přece tam zajímavější. Fancy a kappa? Kappa? Co je? Musím se podívat semhle. Brontosa. To se nejspíš dostanu asi semhle, jak to vidím. Jo, to se dostanu tam. To je zajímavý, že... Jo, tady tohle je Drustvar, ale že ten Tyragard je vlastně rozdělen na dvě části, na severní a jižní. A je tady pořád hromada úkolů. Se aspoň prohlídnu většinu země. A na Zandalar se asi podíváme až v další epizodě. A těch epizod je trochu víc. Nevím teda, jak dlouho už tahle ta trvá, tak žádnou časomíru nemám. A proč je tady taková tma všude, Hergot? Aha. Runtime 5 hodin. Možná by se vyplatilo, kdybych si ještě počkal. Get cracking. Jo, tady zrovna. Ja, to je zlík. Najít Hildu, zabít nějaký ty stromovce. Já, nejsou stromovci. To se mi hodně líbí ty mapy. Freehold. Boralus by podle RPGčka měl být na západním pobřeží. A on to tak nějak nevadí. Je hodně hezky umístěný. A nevím ani jak přečíst tyhle ty, jak tohle to přečíst. Heatherford. A tady je Dandy Jones. Bundle of Furs. Appreciate your patronage. Travel safely now. Borders. Ty stráže, prostě ten hrnec, co mají na hlavě. Je teda ta přilba. Všechno tady vypadá moc hezky. Výborně.
Tady tohle to bych měl. Už mám úroveň 111, ale už by to chtělo, abych měl 112, aspoň. Zase si s někým promluvit. Ty, takový úkoly mám nejradši. Jenom si můžu procházet zemi a... Počkat. Borise, proč bych měl zabít Borise? Elitní úkol. Co je tohleto? Cvitek. Aha. Jo, to se mi líbí, prostě jenom můžu procházet zemi a plnit všechno možné, co najdu po cestě. Budu se snažit dostat na nějaký místa. Sova. To vypadá docela naštvaně, ta sova. Dobře, máme to trošku Shadow Moon. Je. Lištička. Akorát nemá zrovna. Chtěl by to, aby ty lišky měly trošku vyšší kvalitu. Aha. Na zdarovku. To asi není zrovna správný. Jaha, ne, to je jeskyně. Jaha. Tak. Radši počkám. Na jindy. Algerson. What news from the mainland? The Proud Wars will protect us. Žádné výmluvy. Je to vidět, že opravdu stromy nemůžou na nikoho útočit. Ježiš. Co to je? Mě by spíš zajímalo tamhle ten, jestli bych si s ním mohl... Já s ním, jestli bych ho mohl nějak to zpracovat. Já zkusím jich na sebe nahnat trošku víc. To určitě zvládnu. I need to get closer. Tak jo, co jsem to našel? Lepku. Jo, nějaký pařátek. Jak to možná můžu držet? Tak jo. Počkat, tyho nemám zabíjet. Stejně tak procházím a vlastně ani nevím, co plním, pro koho to plním. A výborně. Dobrý večer. Target.
did something first. Tak, výborně, tohle to jsem, oh, maska. Hezká maska. Tak jo, ještě mám sbírat ty sekirky teda. A tohle to je docela rychle. To je fajn. Tak, už jenom jednu sekeru. Třeba tady. Tak. A dáme další úkol. Co pak se mu stalo chudákovi? Co? Zakletí. Dreadful state of affairs, isn't it? Já to bych měl. Za všechno koukám, dostávám jako odměnu a zeryt. To tam moc zkušeností nedává. A tady kamarádu mám pomoct. Co je sakra za přišel? To je brus? Tady tamhle ten? Jak se jmenujou tady tyhle ty hrvole? No, nebo to jsou prostě stromovci, já nevím, tady tohle tu příšeru jsem ještě neviděl. Ale jako stromovec to nevypadá. Spíš jako stromový vrkol. A to taky docela dobře. A dostanu za to azery, tak. Proč ne? Asi bylo zajímavé si to vyzkoušet i plnit za hordu. Předpokládám, že asi ne tyhle ty úkoly. Ale na to nejspíš už čas mít nebudu. Tak fajn. Už mám hodně úkolů. Přijatých. I fear we shall never know peace. Stay warm. Tak jo. Půjdeme asi zase dál. A mlín. Mlínské kolo. Pavoučiny všude výborně, ještě s pavoukama budu bojovat, co pak? Any rumors on the wind? Bojí se. Best of luck. Co to projdu takhle? Keep calm and carry on. Jo, takže zase zabíjení, ničení a tak dále. Já si odsaď půjdu zase někam dál. Ještě si to chci trošku proběhnout a pak se vydám nejspíš do toho Zandalaru. Ještě zkusím zabít tohle toho? Ne, aha, to je ten, který už jsem mu zabíjel, už se pokázal. Jo, tak to se vykašlo. Vím, že tady spavnul několikrát a... Já už ani nevím, proč jako jsem to vlastně zabíjel. Tak to už to najdu. Já jsem zabil veverku. A... se neodpustím nikdy. Tak, tady mám někoho najít. Poblíž. Já předpokládám, že určitě tohle je správná cesta. Aspoň, že se dá vyskákat. Nic není na šplhání po skalách. Ačkoliv předpokládám, že tudy asi je nejspíš nějaká cesta. Spadnu málem dolů. Já nevím. Tudy se ten člověk má dostat. To není vůbec pořádně vyznačená, navíc je ta mapa tak malá. Už ani na celou obrazovku není, jako tomu bývalo. No, vyšplhat se potom ještě trošku dál. A dobrý, dostávám se pořád nahoru. Tam dokonce něco i je? Nejspíš budu muset použít svoje super schopnosti. Tak. Já myslím, že lovec démonů. Ačkoliv mám nejradši druidy, tak lovec démonů je nejspíš třída pro mě. No, je tady něco. Taky zvláštní místo. Hromada gryfonů.
co bych si možná mohl přečíst, kde mám tu Hildu vlastně hledat. Aha. Ve skále. Ne, teda ve skále, v jeskyni. A tak on to se asi vykašlo. Do jeskyni se mu moc chodit nechce. A to bych si mohl... Trošku se to prolítí. Fox Hollow. Tady budou nejspíš nějaké liščí dutiny. A, to vypadalo jako osnatý kanec chvilku. Tady bude někde nějaká truhla. S pokladem. Vypadá to, že je tady ve skále schovaná. Se mi moc nezdá tady tohleto. No, doufejme, že tam je nějaká jeskyně, ve který tohleto bude. No, tak asi ne. Jo, dobře. Jednoho kance asi nebude problém zabít. Akorát... Tohle je takový trošku... nepříjemný. Jsem téměř u ní, ale zrovna se tady objeví kámen. Můžu to nějak nahlásit? Tak. Snad se tam i ukáže moje pozice. No. Ta liška skočila ze skály. No, to jsem ještě nevěděl, Vovku. To je zajímavý. Tady máme lovce, který s tím kancem nic nedělají, jako vždy. What do I owe the pleasure? Nějaký další kamarád. See you to your affairs. Ahoj! Smooth sailing. Ale to se mi moc plnit nechce tady. Norwington. Tak. A. Oh. Fascinující. I ta hudba se mi líbí. Tak co tady je? Já mi tady nepotřebuji pomoc. Nějakého elementála je potřeba zabít. Hestia. A snad tahle ta truhla bude přístupná. Možná. Nebo je uvnitř, to je asi pravděpodobnější. Je uvnitř. Jsem to našel. Jo, to je úkolový předmět. Kde je ten... Jo. Jo, takže to jsem neprozkoumával, takže to prozkoumám. Našel jsem unikátní, výborně. Co další? Ten už mám. Unikátní. Taky unikátní. Good day to you. What news from the mainland? To je hodně, pořád je to hodně velký rozdíl velikostí. Až moc velký. Prostě je stejně vysoká jako elf to. Vážně? Přenosný audiofon. Aha. Charmed for state of affairs, isn't it?
To je hezký. Zatočí nějaký děrný štítek. Ale kdo tohle to sestavil? Lepka ještě. Jak si to ještě vyfotím? To je hezký. Hudba z hospody. To je dobrý. Tak jo, je čas se nejspíš podívat někam dál. Je čas na Zandalar. Ačkoliv tady mám taky hromadu úkolů, ještě se mi nesplnil. A máme tady Drustvar, Stormsong a tak dále, ale chci se podívat. Ahoj. Jak vypadá Zandalar. Jo, takže... Jo. No je to takový matoucí téma. Tady mám taky ještě hromadu úkolů, no. A já si to pak nějak mimo natáčení splním. Abych neměl moc přijatých úkolů. Ale je hezký, i se takhle jenom proletět krajinou, co mi to ukazuje. Hunting Dog. Já jsem myslel, že pod sebou budu mít někde nějakýho psíka. Jo, to vypadá opravdu hodně hezky. Tam je nějaká ryba výstavní. Trošku se mi to teda seká tady, protože tady je hodně věcí. Tak to byla taková trochu mezi epizoda. A dokonce se ukazuje i loďka. Loďka do Stormwindu. To byla taková trochu mezi epizoda. Že jsem nedělal v ní nic moc užitečného, krom prozkoumávání Tyragardu. A... Tak. A asi dávě je čas ji ukončit a v příští epizodě se podíváme na Zandalar. Takže já vám děkuji za pozornost. Příště na shledanou.